Takže tady se díváme na nějaký sklípek, který je tady takhle před námi. Ten se dá i otevřít a dá se vstoupit dovnitř, takže se tam půjdeme podívat. A je to poměrně veliký sklep teda. Tady vidíme nějaké dvě takové šachty. A tamhle nám sklep ještě pokračuje dál. Už jakousi přírodní chodbou, která tady takto vede. Dole má vlastně takový žlábek na odtok vody. A je to tesaná chodba do skály, která se nám stále zmenšuje a snižuje. Ale jak je vidět, tak je velice, velice dlouhá. A tady nám končí. Takže já teďka odměřím zpátky. A uvidíme, že to je 37 kroků. To znamená, že to je takových 25 metrů. A vrátili jsme se zpátky. A vystoupáme zpátky z toho sklepa. Jinak tady se nacházela ta chodba, ta vedla tadyhle vlastně pod námi, někam směrem do svahu. A tady se díváme na zříceninu asi nějakého stavení, které se takto vestavovaly, ty stavení se takto budovávaly do skal, aby ty skály mohly posloužit vlastně k takovýmto účelům, což je tady to, což jsou vlastně sklepy a sušárny na ovoce a podobné hospodářské objekty. A ty nemusely být stavěny a nemusely být nějak ošetřovány, co se týče výhřevnosti v zimě a podobně. Tadyhle vidíme nějaké záseky na nějaké konstrukce. Tadyhle máme nějaký menší výklenek. A tam je ještě jeden, který je zasypaný polo. Jinak se tady na celém tom areálu nacházejí takzvané štuky, což jsou vlastně velké kamenné kvádry pískovcové. Tady se takhle podíváme dovnitř. A to je taky nějaký poměrně velký prostor. Dokonce i za zatáčku. Ale je tady zřícený svah k tomu, takže tam se těžko dostaneme. No a tady ty kvádry, to jsou vlastně ty štuky. Z nichž byly stavěny přinejmenším takové ty podezdívky. Na nich potom byl vybudován dřevěný dům, dřevěná nástavba. Takže tamhle to je ten skalní byt, nebo skalní prostory. Tady všude stál ten dům a tady to je ta skalní chodba, která si já myslím, že sloužila jako sběrnice vody. Z toho svahu přitékala tím žlábkem ta voda vlastně před tu zazděnou část do takového toho betonového výklenku a tam potom byla ta voda sbírána jako klasicky ze studánky. Takže nacházíme se ve Vrchovanech.